Dobrý den, milí diváci, sledujete zprávy z Uherského Hradiště. Představitelé Zlínského a Žilinského kraje se ve středu 12. června sešli v Uherském Hradišti. Kromě otázek týkajících se cestovního ruchu byl hlavním cílem debaty rozvoj přeshraniční spolupráce, zejména v otázce dopravní infrastruktury. Nedostatečná silniční síť, která spojuje sever Slovenska s Českem, byla jedním z nejdůležitějších bodů konference v rámci projektu Sieť. Zástupci krajů, obcí a firem zabývajících se tímto tématem se snažili najít řešení schůdné pro všechny strany. Mezi účastníky jsou zástupci firem, obcí, neziskového sektoru, organizací, které se zabývají dopravní infrastrukturou. Složení účastníků je velice pestré s ohledem na to, jak široká problematika se projednává, protože se týká prakticky všech. Pozemní spojení obou republik bohužel neodpovídá objemu osobní ani nákladní dopravy. Na to nejvíce doplácí podnikatelé působící v příhraničních regionech. Jako důkaz může posloužit fakt, že Česko a Slovensko jsou spojeny jedinou dálnicí. Potom je důležitá infrastruktura spojení mezi Zlínom a Púchovom, rychlostná cesta, kterou už podporují aj premiéry Slovenskej a Českej republiky a dali si to za prioritu. A potom treba ešte s Českom postaviť medzi Žilinou a Třincom diaľnicu. Potom bude už podnikatelia budú spokojní a dá sa kultúrne cestovať medzi Slovenskom a Českom. V úvahu připadá rozvoj nejen silniční, ale i lodní dopravy. Výstavbou kanálu Dunaj Odra Labe by došlo ke spojení Černého, Baltského a Severního moře říční cestou. Nakonec je velmi diskutovaný v poslední době kanál Dunaj Odra Labe, což se týká samozřejmě řeky Moravy a netýká se to jenom otázka splavnění, ale má to jiné i další významy. Na rozdíl od rychlostní komunikace mezi Zlínem a Púchovem, kde se horizont dokončení pohybuje okolo 6 let, je vodní kanál Dunaj Odra Labe zatím jen vizí do vzdálenější budoucnosti. V rámci rádiové kampaně Půl litru naděje se na hematologicko-transfuzním oddělení Uherskohradišťské nemocnice sešli opět dárci krve. Kromě těch zkušených přišla i celá řada prvodárců. Pravidelně darovat krev a pomoci tak lidem při zranění nebo operaci, to je pro spoustu lidí na Uherskohradišťsku samozřejmostí. Zdejší nemocnice si tak dlouhodobě na nedostatek ochotných dárců stěžovat nemůže. Obnova registru je ale vždycky důležitá a tak i v Uherském Hradišti oceňují nejrůznější kampaně, které na tuto problematiku upozorňují. Jednou ze zavedených akcí je i kampaň jednoho ze zlínských rádií s názvem Půl litru naděje. V jejím rámci se tak začátkem týdne objevily na transfuzní stanici Uherskohradišťské nemocnice stovky dárců. Většina z nich nepřišla poprvé. Dělal to můj ocko, nahovoril ma na to, on má diamantovou plaketu už, takže já jsem začal těž. Já už 8krát jsem daroval. 3krát za ten rok, samozřejmě pro dobrou věc, den volna, to je asi tak všechno. Kromě zkušených dárců se podařilo přilákat i ty, kteří se do registru zapsali zcela poprvé. Tak já jsem tady po třetí a tak chodím sem hlavně z toho důvodu, že chci někomu pomoct. A teď jsme udělali takovou akci i v rámci Sokola, že jsme pozvali lidi ze Sokola tady v Hradišti, aby se přidali k nám, takže doufám, že to vydrží. Byli jsme tady ze 4, jedna teda bohužel nemohla darovat. A tak vypadá to, že to bude dobré. Další 4 prvodárci byli teda s náma. I když krve není rozhodně v Uherském Hradišti kritický nedostatek, z každého nově zapsaného dárce tady mají radost. Oni nemoci a úrazy dovolenou nemají, takže bych chtěla moc apelovat na všechny dárce, kteří se k nám během prázdnin chystají, aby určitě přišli, protože určitě budeme potřebovat. A chtěla bych také poprosit všechny mladé dárce, studenty, kteří mají prázdniny a kteří o dárcovství krve uvažují, aby ten volnější prázdninový čas tady k tomuto účelu určitě využili. Budeme rádi a přivítáme je opravdu s otevřenou náručí. Děkujeme všem za spolupráci moc. Střední škola průmyslová, hotelová a zdravotnická uspořádala další z ročníků školního kola soutěže v poskytování první pomoci. Tentokrát se ale nezachraňovalo v prostorách školy, ale v terénu, ve smetanových sadech. Žáci střední školy průmyslové, hotelové a zdravotnické v Uherském Hradišti jsou úspěšní v mnoha soutěžích. Mimo jiné v těch, které prověřují znalosti a reakce v poskytování první pomoci, kterým se v rámci oboru zdravotnický asistent učí ve škole. Každoročním průbířským kamenem je tak tradiční školní kolo soutěže první pomoci, se kterým zdravotníkům každoročně pomáhají také místní profesionální hasiči.
letošním roce se žáci přesunuli z auly do mnohem atraktivnějšího prostředí smetanových sadů. Pro letošní rok je to právě novinka, protože jsme to chtěli vyzkoušet takovou změnu, takže jsme celou soutěž postavili tady na tom terénu. Vybrali jsme vlastně 3 stanoviště, kde jsou různé modelové situace, se kterými se mohou setkat. Na prvním stanovišti se tak soutěžící museli poprat s ošetřením zraněných po dopravní nehodě. Druhé stanoviště imitovalo zranění 2 dětí ve volném terénu a na poslední zkoušce museli soutěžící vyřešit speciální úkol, který souvisel právě s parkovým prostředím. Samozřejmostí jsou věrohodně namaskované rány i šokové reakce figurantů. Nejčastěji se jedná o nějaké krvácení, žilní krvácení, tepené krvácení, pak máme třeba i krvácení do břicha, tedy vnitřní krvácení, pak se tady setkají s pneumotraxem po pádu ze stromu a pak tady mají třeba také co dělat s nějakým agresivním zraněním, mají za úkol tedy z něho nějak spacifikovat a přinutit ho, aby se nechal ošetřit, takže není to vždycky jednoduchá situace. V letošním roce své znalosti poměřilo na 40 soutěžících. Jejich výkony bedlivě sledovali a hodnotili hasiči i profesionálové ze záchranky. Nejlepší čeká odměna v podobě postupu do celostátního kola, které se koná v Brně potom 16. 17. června a čekají na ně pěkné odměny, si myslím. Žáci speciální školy opět vyrazili ke skautům. Každoročně si tady užijí společné odpoledne plné her, hudby i nezbytných špekáčků. Spolupráce uherskohradišťských skautů a zdejší mateřské a základní školy speciální funguje už více než 10 let. Děti si díky ní mohou užít bezvadné odpoledne ve skautském areálu u Moravy, kde je pokaždé čeká řada her a soutěží. Tentokrát navíc nechybělo ani extra slunečné počasí. Protože k nám přišla kdysi nová paní učitelka, která je skautka sama, a tak nás napadla taková myšlenka, kdyby byli natolik hodní a vlastně nám propůjčili tady ty prostory, protože my takové krásné nemáme. No a spojili jsme to, tak skautíci, začalo to opravdu jenom skauti a naše základní škola speciální, školní družina. No a ono se to tak nějak rozvinulo a rok od roku jsme přibírali další a další kamarády a ti, kteří s náma chtěli spolupracovat. Mezi každoroční účastníky setkání patří také tanečníci folklorního souboru Cifra, kteří i v letošním roce předvedli něco málo ze svého repertoáru. Rock'n'rollové melodie rozhodně zaujali. Navíc, když se pak Cifra vydala mezi své publikum a vytáhla přihlížející děti i hosty na improvizovaný parket, mohli si všichni divoký taneční styl užít do sytosti. Přišli i děti zaměstnanců místního hypermarketu, který školu dlouhodobě podporuje. Pro návštěvníky byla samozřejmě připravená celá řada úkolů. Skauti navíc vytáhli i něco ze své loděnice, takže se zájemci mohli projet po řece Moravě. Snažíme se samozřejmě nějak to prolínat s těma zdravýma dětma a tak, takže těch akcí v roku je hodně, hodně, ale třeba tady tuto můžu nazvat, jakože je to vždycky takový na závěr toho školního roku, je to tradiční akce a je to hlavně akce v přírodě, jo, protože děti se málo dostanou, máme tady děti i na vozíčcích a tak, takže toto je takové schůdné, že to tady i bezbariérové, je to fajn. K soutěžení dětem navíc zahráli i další z každoročních spolupracovníků, tedy country kapela Štrůdl. Závěr dne pak patřil samozřejmě ohýnku a vonícím špekáčkům. Děti ze všech 7 skupinek Hradišťánku se představili v nové premiéře. Tentokrát vzali diváky do hry. Letošní premiéra souboru Hradišťánek nesla název Hrajeme si malí velcí a její tvůrkyní byla Gabriela Směřičková. Na pódiu Klubu kultury v Uherském Hradišti se tak opět vystřídalo všech 7 skupinek souboru, což v konečném součtu vydalo na středně velkou školu. Jevištěm totiž prošlo více jak 200 účinkujících dětí a 3 cymbálové muziky. Tématika hry dávala Hradišťánku mimořádný prostor opět představit dobré nápady a originální choreografie. Po těch několika tematických premiérách to ono v tom smyslu, že vlastně hry jsou neutuchající a jsou vlastně pro děti od toho nejútlejšího věku vlastně až po dospělé. Hry jsou různé, hry s předměty, hry taneční, hry na ptáky, výběr je pestrý.
Hradišťánek tak na jeviště dostal spoustu rekvizit a oživil třeba i legendu o pražském golemovi, který se ale v tomto pojetí poněkud poličtil a zamiloval. Na jevišti během premiéry dostali příležitost i děti od 4 let. Pro ty byly přichystány trochu jednodušší choreografie, které ovšem v jejich podání zase přesvědčily nadšením a přirozeností. Pořád máme zájem, pořád nemáme nouzi o děti. Na začátku školního roku vždycky tu činnost rozjíždíme, ale není pravidlem, že otvíráme skupinku každý rok. Nová skupinka vzniká teprve tehdy, až skupinka nejstarších dětí odejde. Ti děti se potom uplatní v různých souborech v našem okolí většinou. No a někteří třeba přejdou k jinému zájmu, ale v okamžiku teprve, když ta skupinka odejde, tak my můžeme otevřít skupinku novou, protože jinak bychom to vůbec z kapacitních důvodů nezvládli. Děti z Hradišťánku vystoupí také na slavnostech vína nebo na vlastním podzimním představení s hosty. V příštím roce ale bude práce víc než dost. Chystá se totiž jubileum. Chystáme se na příští rok, kdy Hradišťánek oslaví 60. výročí svého trvání. A na ten samozřejmě se všichni těšíme a už teď se začneme po prázdninách intenzivně připravovat. Takový byl magazín z Uherského Hradiště. Já vám děkuji za pozornost a těším se s vámi na viděnou u našich dalších zpráv.